Během jeho trvání. Jednak vítám tedy Marka Výborného, předsedu poslaneckého klubu KDU ČSL. Hezký večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A dorovnal se nám do kamery taky Patrik Nácher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO. Hezký večer. Děkuji za pozvání, pěkný večer vám do studia a zdravím Marka. Tak pane Nachere, začněme u vás, když jste se tady dorovnal, tak akce cílila na 400 tisíc dlužníků zhruba. My přesné číslo neznáme, jak to nakonec dopadlo, ale jste spokojený, protože to bylo méně. Tak já jsem spokojen, protože tam nejde asi jenom o ta čísla, jakkoliv to bylo samozřejmě ideální. Já mám aktuální číslo ze včerejška ze zastupitelstva hlavního města Prahy, kde jenom u dopravního podniku se podařilo zastavit takhle 5600 exekucí a to k 10. lednu. To znamená, to bude mít nějaký doběh, nějakou setrvačnost, tak já doufám, že to bude přes 10 tisíc. To nejsou malá čísla, to jenom za jeden podnik. Takže ono to v součtu bude docela dost, jakkoliv samozřejmě já jsem si ta čísla představoval úplně jiná. Ale co to vzbudilo, a to si myslím, že je takový první zákon tohoto typu, je ten obrovský zájem dlužníků, obrovský zájem věřitelů, a to i těch věřitelů, kteří podle toho zákona se vůbec do toho nemuseli zapojit. A to je úplné novum v České republice, kde národním sportem zákony obcházet, tak tady naopak se do toho připojili i ti, kterých se to vůbec netýkalo. A já mám takový dojem, že i pro exekutory to mohla být takový restart, zvýšení a zlepšení důvěry v tu jejich práci. Drtivá většina exekutorů se chovala slušně, někteří moc slušně ne, obcházeli to, tady ty kauzy jsou, budou ještě dál rezonovat, to, co mi chodí na mail a to, co vidím v tom veřejném prostoru, bohužel těch pár, pět, šest, sedm exekutorů může kazit reputaci tomu zbytku. Pane Výborný, my jsme tady od vašich předřečníků v 90. dnes ale slyšeli taky spoustu věcí, které by se měly ještě zlepšit do té příští vlny, kterou tedy chystáte na podzim. Mě zajímá, jestli to stihnete, jestli to vnímáte, tyhle požadavky a tyhle náměty, co vlastně zlepšit. Ano, my ty náměty vnímáme a jsem za ně rád. Já jsem pečlivě poslouchal i naše předřečníky tady dnes ve vaší 90, ale chci říci, že jsme po celé 3 měsíce v kontaktu právě s těmi pomáhajícími organizacemi, ať už je to Charita České republiky, Člověk v tísni, ale i celá řada dalších. Komunikuji i s těmi, kterým osobně to milostivé léto pomohlo. A jak říkal Patrik Nacher, tady skutečně v tuhle tu chvíli nejde na prvním místě o ta čísla. Já jsem taky rád, že třeba jenom přes Člověka v tísni se pomohlo odepsat exekuce v částce přesahující 100 milionů korun. Ale jde o ty osobní příběhy. A víte, když vám potom napíše jako poslanci maminka, která zůstala sama s dětmi, partner jí způsobil dluhy, utekl, a ona vám napíše mail, u kterého skutečně téměř musíte vytáhnout kapesník, protože ona píše o tom, že vlastně má po mnoha letech možnost životního restartu, že bude moci věnovat peníze svým dětem, tak to je obrovské pozitivum. A já chci říct, že my ty podněty tam, kde něco skutečně nebylo například dotaženo úplně, kde jsou nějaké výkladové nejasnosti, tak se budeme snažit s ministerstvem spravedlnosti uvést na pravou míru. My jsme tento týden měli další kolo jednání. Přizvali jsme k tomu na ministerstvo spravedlnosti i prezidium exekutorské komory. Jsou to důležití hráči. My nechceme obcházet, chceme se s nimi o tom bavit, chceme se bavit i o výši jejich odměny, aby to bylo v maximální možné míře vyvážené. Na druhou stranu, my nemůžeme příliš otálet a opravdu tu druhou vlnu, kde ty objektivní důvody teďka proto jsou, tak chceme zrealizovat ještě v letošním roce. Pane Nachere, divačka Magdaléna se ptá, proč by se akce měla konat takto brzy znova? Není to demotivující? Když teď dostanu pokutu a nebude se mi hodit jí zaplatit, mohu se na to vykašlat a říci, že přeci zase budou další takovéto akce a pak to zaplatím. Jak byste Magdaléně odpověděl? No právě, že ne. Právě, že tím, že to bude velmi rychle následovat a to na základě opravdu hlubokých analýz, kde my zjistíme ty důvody toho, proč se toho neúčastnilo více lidí, aby jsme to mohli tím směrem upravit. A uděláme to rychle po dohodě s vládou a opozicí jedním hlasováním ve zrychleném řízení, tak právě dojde k tomu, že to bude tak rychle, že i přesto, že Magdaléna udělá nějakou pokutu, tak my se tady bavíme o exekucích. Takže ona by musela za tu krátkou dobu neplatit nějakou pokutu.
pokutu, všechno ignorovat a musela by spadnout do exekuce. Takže čím to bude právě blíž, tak tím se snižuje ten spekulativní kalkul s tím, že od teď do budoucna nebudu platit svoje dluhy, protože se to milostivé léto jednou vrátí. Ne, my to chceme udělat rychle, důkladně, budou to 3 měsíce, ani o jeden den více a už se k tomu nikdy nevrátíme. To znamená, že teďka naopak vzniká takové vákuum, které se dá využít k osvětě a k tomu už myslet na ty zadní kolečka a mít ty prostředky na zaplacení té jistiny, protože ty příběhy, které nám oběma chodí, jsou i o tom, že třeba u dlužného nájemného je ta samotná jistina relativně vysoká, než aby člověk za 3 měsíce dal dohromady ty prostředky. To znamená, něčemu pomohly prostředky třeba od Člověka v tísni a od podobných organizací, některým nikoliv. To právě my musíme zanalyzovat, ale čím rychleji, tím to bude lepší. No a co když se někdo, pane Výborný, dostal do exekuce třeba před měsícem, ještě to nestihl nějakým způsobem řešit, bude mu to nějakým způsobem stoupat, tak takovému člověku se přece vyplatí počkat do podzimu, nebo ne? My samozřejmě nemůžeme vyloučit nějaké spekulativní chování. Já bych chtěl každého varovat. Jednak tu jistinu bude potřeba zaplatit opět v těch měsících září až listopad a každý, kdo bude mít část té jistiny uhrazenou dopředu, no tak ta uhrazená částka mu samozřejmě bude potom na podzim započítána, čili není třeba s tím otálet. A celé to milostivé léto je primárně pro zodpovědného dlužníka, nikoli pro toho, kdo chce nějak klíčkovat nebo kdo ten problém nechce řešit. Děláme to právě pro ně. A velmi bych pledoval za to, aby k tomu opět lidé přistoupili zodpovědně. A nakonec, on to říkal, myslím, zástupce dopravního podniku tady před chvíli ve vašem vysílání, že tady je potřeba vytvořit ten další časový prostor pro to, aby se ti dlužníci na to případně mohli připravit. V tuto tu chvíli mnozí řeší dramaticky vyšší složenky za energie. Bude potřeba často mobilizovat třeba i rodinné příslušníky, případně se snažit ty prostředky nějak nalézt. A pokud se tady vytvoří prostor pravděpodobně několika měsíců před tím začátkem září, tak to bude vlastně ku prospěchu všech, protože nakonec i věřitelům se zpátky dostane jednorázově ta jistina. A to je ten obrovský bonus. A ukázalo se, a před schválením milostivého léta to nikdo neočekával, že vlastně milostivé léto výrazně pomůže i té straně věřitelů. Já jsem za to moc rád. Připomínáme tady, že milostivé léto by se tady mohlo opakovat znovu od září, pokud se pro oddlužovací akci najde opět podpora, žádá exekutorská komora pro své členy vyšší odměny. Také veřejné instituce upozorňují, že jim vznikají vyšší náklady v souvislosti s jednotlivými pohledávkami. Těch dlužníků máme hodně a jsme rádi za každou zaplacenou pohledávku. Nicméně je potřeba si taky uvědomit, že když nám ten dlužník zaplatí pouze tu jistinu, tak nám vzniká náklad přímo jako přímý náklad, to znamená, my platíme soudní poplatek, my platíme upomínky a tak dále. Takže nejenom potom ty náklady spojené s tím dalším vymáháním, ale nám jako věřiteli vznikají přímé náklady, které prostě nedostaneme. Jak k tomu, pane Náchere, ti věřitelé přijdou? Na jedné straně můžou být samozřejmě rádi, že dostali alespoň něco, ale ty výdaje mají. No tak tady bych se vrátil k tomu, co byl vlastně cíl této aktivity. Na začátku je potřeba připomenout, že to milostivé léto se týká jenom veřejnoprávních institucí a tam ten motiv, ta motivace byla základně dvojí. Za prvé vyřešit ty nakumulované exekuce z minula a my se tady bavíme o 4,5 milionech exekucí, které tady šly nahoru mezi roky 2001 až 2017 a v té chvíli spousta věřitelů nedostávala vůbec nic, jsou tady statisíce marných exekucí. Ten druhý důvod je, že právě stát a veřejnoprávní instituce mají jít příkladem. To je druhý. A ten třetí, a ten je také důležitý, je to, že se očekává, že u těchto velkých společností a firem, státních firm, městských firm, že se pokusí ty prostředky, zejména třeba menší jistiny, vymáhat své pomoci. Nikoliv se obracet na toho vnějšího dodavatele té služby, jako to třeba dělá ten soukromoprávní subjekt. A to byly ty základní motivace, kromě toho, že tady byl ten COVID, a podobně. To znamená, že to je potřeba se zase vrátit na začátek, proč jsme to dělali. Nakumulované exekuce a to, že veřejnoprávní instituce by to měly vymáhat spíše své pomoci, to znamená, že by to příslušenství okolo by mělo být samozřejmě nižší.
Pane Výborný, mluvili jsme tady a nakousli jsme taky vlastně ty poplatky exekutorům. Ti tedy chtějí, aby byly vyšší, tak dočkají se toho, okolik, jaká je adekvátní výše a jak složitě se vlastně tohle vůbec dojednává? Já rozumím exekutorskému stavu, že by rádi tu odměnu jednorázovou za milostivé to navýšili. My v tuto chvíli s nimi vedeme o tom debatu. Bylo to jedno z témat, které jsme včera otevřeli na ministerstvu spravedlnosti a platí to, co jsme deklarovali s panem ministrem Blažkem tento týden veřejně na tiskové konferenci. Ano, rozumíme tomu, že částka 750 korun asi zcela neodpovídá těm nákladům se zastavením exekuce v rámci milostivého léta a jsme připraveni debatovat, ale o maximálním navýšení na ten dvojnásobek, což by pořád činilo včetně DPH částku nižší než 2000 korun. Ale je to předmětem debaty. Ono se tady nabízí ještě jedno řešení, když tady vidím Patrika Nachera, tak my jsme v rámci novely exekučního řádu také zavedli ten systém zastavování bagatelních exekucí, kde ty náklady tomu exekutorovi hradí stát a tam ta částka je definována výší 1050 korun bez daně. Samozřejmě i to je jedna z možností, že bychom v tom druhém kole vlastně ty sumy sjednotili a tak, jak je to u bagatelních exekucí, bylo by to i milostivého léta 1050 korun. Ale předpokládám, že my tady nějakou částku s ministerstvem i s opozicí najdeme ke shodě a je to jenom jedna z drobností. Tohle to určitě neohrozí tu druhou vlnu milostivého léta. Pane Nachere, jak podle vaší zkušenosti přistupovali právě exekutoři k akci milostivé léto? Tak z té zpětné vazby, kterou mám od dlužníků, konec konců i věřitelů a i samotných exekutorů nebo exekutorské komory, si troufnu říct, že většina exekutorů vlastně toho využila k tomu, jak bych řekl, restartu a zlepšení image exekutorské práce. Bohužel tady je pár, pět, šest nejfrekventovanějších jmén, které se mi neustále opakují. To jsou ty případy, kde prostě oni si jedou neustále svoje. Naposled jsme to včera řešili na Twitteru, takhle mi tři s kolegou Výborným a s Danem Hůlem. A těchto 5-6 exekutorů za mě dělá špatné jméno všem těm zbylým exekutorům. Takže teď je skutečně na exekutorské komoře a nějaké vnitřní samoregulaci, aby to nedopadlo jako s pražskými taxikáři, kde také ta většina je poctivá a těch pár taxikářů někde v centru města dělá prostě špatnou reklamu celé té profesi. Pane Výborný, to se tady bavíme hlavně, nebo bavíme se tady o soudních exekucích, ale co daňové exekuce, správní exekuce, dojde i na ně v té příští vlně typově na lidi, kteří dluží na sociálce, finančnímu úřadu a tak dál? Ano, to je naprosto správná otázka. My jsme si od začátku vědomi a třeba současný ministr spravedlnosti to říkal ještě, co by člen ústavně právního výboru a opoziční poslanec v tom minulém období, že my tady sice vytváříme velmi pozitivní institut milostivého léta, ale pouze v rámci soudních exekucí. Ale pak je tady nějaká sice menší část dluhů vymáhaná, ať už daňovou u finanční správy nebo správní exekucí, například právě u České správy sociálního zabezpečení. A tuto nespravedlnost my jednoznačně chceme napravit, ale zdůrazňuji, nestihneme to teďka rychle v rámci té stručné novely exekučního řádu, protože pro úpravu daňového řádu nebo daňových exekucí my musíme otevřít jiné zákony, to znamená daňový řád, správní řád a to si vyžádá nějaký čas přípravy. Musíme také samozřejmě už postupovat v rámci legislativního procesu tak, jak se má, to znamená i přes vnitřní připomínkové řízení v rámci ministerstva spravedlnosti, potom celé vlády a parlamentu, ale, a to chci zdůraznit, toto téma už jsem otevřel s panem ministrem Blažkem, kontaktujeme ministerstvo financí i další rezorty, připravíme to a máme ambici, aby v příštím roce 2023 proběhlo ještě jakési třetí milostivé léto, ale zdůrazňuji pouze u těch daňových a správních exekucí. Tím narovnáme ten dluh, tu nespravedlnost, která tady skutečně vznikla a budeme mít vyřešeno a milostivé léto, tak jak nakonec ve starém zákoně to je uvedeno, se opakovalo jednou za 49 let, tak se určitě v nejbližších letech opakovat nebude. Musí to být jednorázová akce, dobrodiní ze strany státu právě těm dlužníkům, aby mohli začít nový život. Pane Nachere, vy jste aktivní na Twitteru. Já jsem v těch vláknech, která se týkaly milostivého léta, často četla některé komentáře typu, proč vlastně děláme milostivé léto, přece kdo neplatí dluhy, ten si za to má nést odpovědnost a má za to zaplatit a proč mu něco odpouštět. Setkal jste se taky s nějakou, řekněme, stereotypizací těch dlužníků a jak ji případně vyvrátit, jak to obhájit, že takovou tu akci děláte?
Já jsem naposled měl reakci, kterou jsem četl, dnes jsem sem jel, co uděláme pro věřitele. Já bych tady chtěl říct, že to milostivé léto, vlastně ono se o něm mluví, ono to vlastně teďka vypadá jako, že to je samostatný zákon, a bych chtěl jenom připomenout, že my jsme to s kolegou dali jako jeden z pozměňovacích návrhů, kterých tam tuším bylo 33. Takže to je vlastně pozměňovací návrh, který vzbudil takhle velký ohlas. A tím cílem tam bylo ne vlastně jakoby odpustit, že se neplatějí dluhy, ale že když ten člověk v nějakém časově omezeném úseku zaplatí tu jistinu, tak se mu odpustí to příslušenství. A tady je pravda, že prostě mezi roky 2001 až 2014 to příslušenství často z deseti i více násobilo ten původní dluh. Když se podíváte, jak takhle vlastně kynou dluhy v Německu, v Rakousku a podobně, tak je to mnohem méně. To znamená, my jsme to postupnými novelizacemi exekučního řádu a snižování odměn advokátů, exekutorů a podobně, to znamená vyhláškem Ministerstva spravedlnosti, jsme to postupně snižovali od toho roku 2014, my tomu říkáme kultivace toho prostředí exekucí a insolvencí, ale máte tam nějakou setrvačnost a něco tam běží z minula. Takže to byl vlastně dluh vůči tomu, že prostě není možné a není normální, aby z tisíci korun byl dluh 40 tisíc a z 30 tisíc dlužného nájemného byla půlmilionová exekuce. A než jsme tomu zabránili, tak se často šahalo na nemovitosti kvůli 20-30 tisícovému dluhu. To už dneska možné není, ale toto všechno tady máme my z minulosti a je to určitý dluh. Takže takhle já se to snažím jako vysvětlovat a zároveň říkám, a je to ve všech mých projevech, a doufám, že to kolega ve studiu potvrdí, že já jsem vždycky říkal, aby všechny ty návrhy byly vyvážené pro dlužníka i pro věřitele, s tím, že my chceme pomáhat odpovědným dlužníkům a netrestat seriózní věřitele a tím naopak pomoct, ale vůbec by mě nevadilo, kdybychom trestali ty neseriózní věřitele. My od toho roku 2014-2016, o kterém vy mluvíte, jsme se o něco posunuli, ale přece jenom tohle je jednorázová akce, nebo respektive bude se tedy konat ještě jednou, takže bude dvakrát, ale to je vlastně jedna věc. Ale co systémové řešení exekucí jako takové? Pane Výborný, plánujete ještě něco dalšího v tomto směru podniknout a nějakým způsobem změnit to, aby jsme byli s těmi exekucemi na tom tak, jak jsme? Třeba pro ty lidi, kteří milostivé léto nyní nevyužili, nebo kterým třeba teprve exekuce nebo dluhy nějaké budou vznikat nebo mohou vznikat? Já bych rád připomněl to, co nakonec říkal Patrik Nacher. Milostivé léto je pouze jeden z 30 pozměňovacích návrhů. A my jsme v loňském roce v poslanecké sněmovně ještě v tom minulém volebním období přijali největší, a proto já říkám skutečně revoluční změnu v exekucích za posledních 20 let v České republice. A my tam řadu těch systémových opatření už máme. Platí od tohoto, případně budou platit ještě některá od příštího roku. Ať už je to podobně zásadní věc, že se nejprve bude splácet na jistinu a teprve poté na příslušenství. I to omezí tu dluhovou spirálu a fakticky od tohoto roku už není možné, aby tady z dluhu, který bude ve výši 10 tisíc, vzniklo příslušenství v řádu stovek tisíc nebo dokonce přes milion korun. To, co tady zaznělo i ve vašem pořadu, tak to skutečně nebude možné. Stejně tak, jako se snažíme hájit zájmy a práva zranitelných osob, těch, kteří jsou například seniori nebo mladiství, nebo naopak lidé s invalidním důchodem, tak tam zavádíme humanizaci, poličtění mobiliárních exekucí s některými výjimkami, pravidly, a tak to bych mohl pokračovat. Čili řada těch opatření, a myslím si, že i systémových, tady začal nebo začne platit. A pokud narážíte na tu systémovou věc, otázku místní příslušnosti, sjednocení na tom principu jeden exekutor, jeden dlužník, jeden exekutor, tak tady řeknu zcela upřímně, na tom jsme nenalezli shodu v té minulé poslanecké sněmovně. Já osobně jsem navrhoval nějaké kompromisní řešení v podobě spotřebitelské teritoriality. Tu podporu to nenalezlo a my v tuhle tu chvíli se musíme chovat zodpovědně, a to teď hovořím i za současnou vládu. Pokud zavádíme velké změny, tak je potřeba je nechat skutečně rozeběhnout, po nějakém čase 2-3 let provést nějakou analýzu, pak se k tomu můžeme vrátit. Ale vedle toho se budeme soustředit, a to chci připomenout, na ten, řekněme, tu druhou část dluhové problematiky, to je insolvenční novela, oddlužovací proces, protože tady nás čekají důležité věci i v rámci implementace evropského práva, a k tomu jsme se nakonec zavázali i ve vládním prohlášení, tak aby bylo jednodušší proces toho oddlužení, což je vlastně ta lepší varianta než exekuce.
exekuce. Aby lidé nekončili v exekucích, ale spíše šli cestou oddlužení a mohli začít skutečně ten život s čistým stolem nebo čistým štítem. Pane Nachere, pan Výborný tady na začátku mluvil o vytahování kapesníku. Abych se ještě taky vrátila přece jenom k těm příběhům od těch zákonů, od těch dat, od těch čísel. Máte nějaký příběh, který třeba vás osobně se nějak dotkl, o kterém jste věděl a dozvěděl jste se o někomu, komu vlastně milostivé léto pomohlo? Ano, ano, těch příběhů je tam víc. Přišel mi jeden dopis ručně psaný, takže to člověka obzvláště potěší, protože to je dneska nezvyklé, kde mi tam paní právě popisovala, že vlastně po 15 letech vyřešení těch věcí, kde z těch 4 exekucí, jestli si správně vzpomínám, 3 byly vůči veřejnoprávním subjektům, tak ty se vyřešil milostivým létem a na to poslední si půjčila od příbuzných a ukončila a po 15 letech mohla prožít Vánoce poprvé vlastně v klidu, tak to jsou přesně ty chvíle, kdy si člověk říká, že v té politice není jako úplně zbytečný a i přes ty hádky koalice, opozice jsem rád, že jsou tady tyhle ty případy, kdy v tomhle tom taháme na stejné straně toho provazu a vlastně to, co teďka řekl můj kolega Výborný ve studiu, tak já bych tam na tom nezměnil snad ani slovo, takže to si myslím, že je i dobrý signál do té společnosti, že těch důležitých věcech se shodneme. Jestli se pak neshodneme v nějakých jakoby detailech, tak to je samozřejmě logické, když tam těch pozměňovacích návrhů bylo tolik a těch představ různých je tolik, ale to základní směrování, na to jsme se shodli. A kromě té humanizace, já bych tam připomněl ještě to, že se zastavují, vlastně ukončují ty marné bagatelní exekuce s jistinou do výše 1500 korun, což se týká zase 100 tisíců exekucí, přehození toho pořadí splácení s tím, že se začíná s jistinou. A také připomínám, že jsme v tom minulém volebním období schválili zjemnění toho přístupu k insolvencím. To znamená, že ty základní věci se tady za poslední 3-4 roky diametrálně změnily a je to kultivace toho prostředí. No vy jste mi trochu nahrál, protože já jsem chtěla nakonec trochu odlehčit po těch posledních dnech, které jsme viděli ve sněmovně po těch náročných hodinách a chtěla jsem se vás zeptat, jaké to je se takhle shodnout. Tak pane Výborný, ještě dám možná možnost vám právě s takovouhle otázkou na závěr. Tak já musím říct, že díky milostivému létu člověk skutečně má pocit, že ta práce v poslanecké sněmovně není marná a že tady můžeme přímo pomoci lidem, kteří si to skutečně zaslouží a tu pomoc potřebují. A já musím říct, že s Patrikem, kolegou v tuto chvíli, on opozice, já jsem byl minule opozice, prohodili jsme si ty role, tak jsme v tomhle tom vždycky se snažili nalézt společnou řeč. A je to ukázka toho, že pak jsou témata, kde se skutečně umíme shodnout, je to ku prospěchu lidem. Já bych si přál, aby to bylo samozřejmě i u těch dalších věcí, ale speciálně ta tematika exekucí a insolvencí je důkazem toho, že když se chce, tak to skutečně jde. A já bych chtěl poděkovat, jak Patrikovi Nacherovi, tak ale samozřejmě dalším kolegům, dneska i současnému ministrovi spravedlnosti, který někdy byl velmi nespravedlivě osočován, že tady hájí zájmy toho nebo onoho, ukazuje se, že to tak vůbec není. My jsme společně tento týden oznámili právě to pokračování, nebo ještě jednou tedy zopakování milostivého léta a dovolte na závěr taky poděkovat České televizi, ale všem dalším médiím, protože bez vás bychom právě to milostivé léto k těm, kterým má pomoci, nedostali. A za to samozřejmě také patří velké poděkování. Tak já doufám, že k té shodě bude docházet co nejvíc i nadále. Určitě to ocení i voliči obou stran. Marek Výborný za KDU-ČSL, předseda poslaneckého klubu. Hezký večer. Děkuji, pěkný večer vám i diváku. No a Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO. Hezký večer i vám. Pěkný večer, děkuji za ten prostor a zdravím z té zimy šílené tady. Kolik exekucí se podařilo během milostivého léta ukončit, má exekutorská